Bravissimo. Figo. Mo, mio amore, mi sto facendo gli scalini, così io posso comodamente salire senza un minimo sforzo. Siamo in 2300? 320 metri. Dillo pure in cieco. Jsme v 3320 metrů nad mořem. Quadra sotto pure. Tak tam někde, to před náma je Rajano, rodné město Danilovo. Tady pod náma natrháme potom rostlinky, které potom sníme s těstovinama. Před chvíli jsem měla krizi, že jsem nemohla málem ani dýchat. A to jsme už kolik? 2 hodiny 20 minut. Už jsme na cestě. Tak a já teďkom vás pozdravím. Culkama. A to jsme teprve ve větší polovině naší cesty, prosím. Celkem bychom měli jít 5,5 až 6 hodin. S mým tempem asi tak 7, pokládám. Takže hodně štěstí a uvidíme se později. Arrivederci.